No Endo, mě jako laika zajímá také, prosím tě, jak to trvá, nebo jak, co mám pro to udělat, abych se stal jako já, myslivec, členem, potom někdy časem rytířem řádu svatého Huberta. Je to nějak rokama dané, nebo musím je dokonce nějaký rok, teďka budeš mít 80 roku, je to aj ty, můžu být aj mladý, 25 jistě, roku? Jistě. To není dané rokama. Ale ten postup, můžeš prosím tě říct, jak to bylo u tobě, jak to přesně začalo? No, vstup do řádu není dané vůbec žádným věkem. Uh-huh. Je to dané těma podmínkama, které tam byly jmenované, myslivost a ty ostatní podmínky, ale do vstupu do řádu a požádání o rytíře jako takového, což je další povýšení v tom řádu na, do toho rytířského stavu, není tak jednoduché. Já jsem třeba v roce 2012 byl přijatý jako člen a teď po 5 letech, jako už 2017, jsem teprve dostal ten rytířský titul, z kterého mám ohromnou radost a jsem mu rád. Ale jsou tam kruté podmínky, které nelze získat nějakým podvodním způsobem a něčím druhým, pouze prací a činností v tom řádu a poznáním právě těch okolních lidí, kteří musí v tom řádu doporučit tu osobu jako takovou a schválení velmistra a rytířů, kteří tě musí tajně schválit, kteří je tam skupina a teprve tě toto. A podmínka proto je taková, že musíš pracovat i doma, ne že tam řekneš, já doma pracuji. Já jsem třeba měl myslivecký kroužek, který je tam podmíněný, který jsem vedl ve škole s dětma a tak dál. To všechno jsem musel nějakým způsobem dokladovat. Pak jsou tam ty vyšší myslivecké zkoušky, o kterých jsem už mluvil. A to také není. Musíš tam doložit papíry, které máš. Já jsem musel dokonce na okresní výbor do Hodonína jet a tam mě napsala ona, která to má o ten přehled, jak dlouho jsem dělal mysliveckého hospodáře, že jsem pracoval v mysliveckém kroužku, že jsem pracoval v kynologii, chodil jsem posuzovat do toho mimo okres Hodonín a tak doporučení, které mě dala. A pak tam bylo další doporučení mysliveckého sdružení. Předseda mysliveckého sdružení musel napsat tu skutečnou činnost v tom sdružení, které jsem udělal. A na základě těchto doporučení to bylo poslané jak velmistrovi, tak i zástupci velmistra, který tyto věci dává dohromady. A pak tam je ještě doporučení lidí, v které té komendě člověk pracuje. To je u nás komenda Morava. To je skupina tak, jak třeba u nás sdružení, ale nás tam tolik není, nás tam 8. A jsou tam ze Slovenska, to je Severní Morava, Jižní Morava, co tam jsme. A tam muselo být další doporučení moje, jaký mám morální kodex, jak se chová mezi něma, zda jsou toto. A mimo toho do toho můžu zasáhnout i jiní lidé, s kterými se setkáváme, jak na tom kuksu, tak i jinde. Takže je to opravdu o člověku a o morálce osobnosti. No a na základě toho teprve ty rytíři, ta rada mistrů se to jmenuje takzvaně, to je seskupení rytířů, kteří jsou vybraní, projde a probere tyto věci, které tam jsou, tam už je i to biřmování nutné, a probere a buď schválí, nebo neschválí. Když toto všechno není splněné, tak neschválí a když je, tak schválí a na ten den svatého Huberta, to je toho 3. listopadu, při doporučení tě tam vyhlásá a velmistr řádu svatého Huberta mě pasuje v pokleku dýků, šablů, který každý máme svůj tesák s jménem a s číslem, které tam v tom řádu máme. Totiž řád je evidovaný pod určitým číslem. Já mám třeba číslo 110 a to číslo už po mně nikdo nemá. A když budu mrtvý, furt bude číslo 110 a nikdo už ho dál nedostane.
ty čísla pokračují furt víc a víc, takže třeba je číslo 130, příklad, a pracuje nás 60 nebo 40. Ty jsou mrtví, ale ty čísla už dál nejsou. Mm-hmm. Tak to chci k tomu dodat, že pasování je tím tesákem, ne mojím, ale to je tesákem velmistra, a tím pádem je přijatý už jako mezi rytíře a po pasování projde, podá všem ruku, tým dalším rytířům a členům, kteří tam v té kapli svatého Huberta jsou, a přitom se zaspívá ta naše píseň, kterou my opakujeme, a to je Když pánbůh přírodu probudí. A je to nádherné, krásné, a tak je to v takovém intimním duchu, a tam prostě je to v tichosti, tam mluví velmistr a ty další, kteří přečtou ten slib, který jenom podáním ruky na svatého Huberta, na takovou kopuli, prostě jsme jak ty přijímaní, že tam už jak si dál nemluvíme, sejdeme, jak se vyjde ven, tak jdeme na slavnostní tabuli, kde se všetci sejdeme, kde si připijeme a pomodlíme se první, zaspíváme tuto našu hymnu znovu, teď trubači zatrubia, má to dekor, je to něco nádherného, roznesa svíca při každém schůzi nebo více jednání, které je, tak se rožne svíca a pak se po skončení zhasne. To znamená, že rokovací svíce je zapálená a může začat program. Nikdo neskáče do řeči, žádný diskuzní kroužek to není. Mluví tam lidé, kteří jsou osloveni od velmistra a tak dál. A po skončení je oběd, pojíme, pak si povykládáme, rozloučíme se, popřejeme si šťastnou cestu dom a cesta končí. A toto se mě právě, proto jsem šel do řádu, že se mě líbily myšlenky úcty té zvěře, co ten hrabě Škorp právě založil, úcty ke zvěři a úctem jeden druhému, k stvořiteli, o kterém pořád mluvím, a když začne jaro, léto, podzim, zima, a všetci myslivci vyndete ten, tak vidíte, jak se ta příroda mění, jaké jsou tam zákony, jaké zákony má zvěř, srčí zvěř a další. To my lidé se musíme učit, o celé přírody se musíme učit. Bohužel je špatné to, že my jako lidé, nechci to tady prezentovat, ale jsme ty predátoři nejhorší, kteří tu planetu ničíme a nemůžeme, nemůžeme se domluvit, a jak kdyby nám to nic neříkalo. Jano, to bylo velice pěkné, a prosím tě, určitě je třeba vzpomenout i tvého šikovného syna Jendu, který byl prakticky ještě před tebou, on to dostal, že? A to je také vážená osobnost tady rytířů svatého, řádu svatého Huberta, že? Tak já bych se, prosím tě, ještě ten tvojen synovi nesl, abys mě řekl na tu kameru, protože já ho znám jakožto výborného organizátora, výborného zpěváka, on mi nádherně mluví, tak hlavně chci pochválit tu organizaci, tu svatou horňáckou svatohuberskou mšu. Tak jestli můžeš tomu Jendovi, tvému synovi nesl rést. Tak jistě, že můžu, protože vzhledem k tomu, že jsme to začínali na tom svatém Hostýně, tak pak on přebíral veslo dál a dál, a víceméně jeho schopnosti jsou úžasné. Já mu za to hrozně děkuju a děkuju mu vždycky a jsou na něho hrdý, protože on mě k tomu dovedl a dotahu to dál. Já jsem založil tu myšlenku, ale celé další věci potom pokračovaly. A tím, že jsme vždycky udělali před tu huberskou mšu, tak jak kdyby nějakou poradu, a on byl organizátor dál, tak byly rozdělené úkoly, takže vlastně je to týmová práce rodiny, která se na tom podílí. Ale on, Honza, je osobnost myslivecky vysoko vzdělaná, také to jeho vzdělání myslivecké je, a přitom umí mluvit a má zrovna tyto myšlenky, co já. A zvěř, on začal troubit hned v písku, když byl na lesnické škole, na vysoké škole v Brně lesnické znovu troubil, takže toto troubení a ta úcta ohoně a při těchto huberských mšách byla ta největší pomoc, proč jsme tady v Louce to prostě dotáhli tak, jak jsme to dělali, a snažíme se to zlepšovat,
a zlepšovat to pro celé Horňácko, aby jsme prostě pohostili všechny a udělali, aby se tady sešli. Lebo letošní účast byla nádherná a doufám, že příští rok, pokud nám pán Bůh dá zdraví, tak to uděláme znovu a pokaždé nám přeje pán Bůh z vrchu, pokaždé nám svítí slunko. Takže ještě jednou chci poděkovat všem celé rodině a Hozovi nejvíc, oby organizátorovi, protože já už jsem v pozadí a už je přebírá jiná generace, která to povede dál. Bylo velice pěkně řečené, ale mě ještě také zajímají ty zpěvy. Já když jsem dojedu a když čuju ten zpěv na té chore, to nemá chybu. A to také není nikde vidět, aby v místě, kde se organizuje nějaká svatobrská mša, měli svoji zpěváku. A my na Horňásku, tady konkrétně v Úce, se můžeme pochlubit. A máme tady takovýto zbor, takže ještě bys mohl, prosím tě, k tomu zboru něco. Jistě, že ten zbor, do kterého jsem chodím do kostelního zboru, kde zpíváme na Vánoce jinde, chodím i do tohoto zboru, je skupina lidí, kteří rádi zpívají a kteří prostě to mají z lásky, ne za žádné peníze, za nic. A vzhledem k tomu, jak jsem vzpomněl, že ty noty na tu svatohuberskou šu jsme dovezli z toho svatého Hostýna a ten Tomík Tomášek to rozepsal, tak ty děvčata a všichni, protože on je muzikant perfektní, tak jsme se do toho, jak kdyby vžili, že úplně s radostí zpíváme a ty slova jsou tam zrovna nádherné. Takže ještě prostřednictvím tohoto bych chtěl poděkovat i celému tomu sboru, který už po 11. tady zpívá a pořád je to nádhera a obdivuju to i druzí lidé. Nepotřebujeme zháňat žádných zpěváků jinde, obslužíme si to sami a srozumitelně krásně zpívá. Takže ještě jednou děkuju jak zpěvákom, tak organizátorům, všem, co se podílejí, to je celá naša rodina organizuje, jak je tam Jarmilka, tak i nechcela, tak Honzik syn, takový organizátor toho a organizátor výzdoby dolů v kostele je zas Jarmilka, která má na starosti, máme rozdělené úkoly, já už jí mám moc málo, ale ještě furt pořád nějaké mám a Tomáš zeď, ten má na starosti různé ty rozvoze a všecko a výzdobu na kulturním domě zrovna tak potom společně mají a vozíme obraze a tak, takže jak kdybych to řekl, je to týmová práce, rodina, týmová práce. I už nejenom rodiny, protože oni si pozvou svojich známých, kamarádů a tak dál, aby ten tým byl větší i mimo rodiny. Tak všem znovu děkuju a synovi děkuju nejvíc za to, že jak jeho zpěv, který on zaspívá, tak i poděkování při takovém posezení alebo při té tabuli ohromné, kterou máme, tak krásnou, tam dovede dechovka, zahraje, zaspívá a prostě nikomu neublíží. Děkuji všem ještě jednou moc. A ještě jsem si všiml, Co jsem kecal? Ne, to bylo pěkné, ale všiml jsem si ještě toho, že jak to skončilo, tak jste se zebrali se synem a šli jste na Kerchov. No. To bylo hodně silné, takže... A na druhý den jsme tam převezli všechny ty věci, jak jsem ti říkal. A dále ještě bych chtěl na závěr dodat, že vzhledem k tomu, že ta naše mše je za živé a zemřelé myslivce z Louky, proto tam také dáváme táblo těch zemřelých myslivců, kteří mezi náma lovili a vzpomínáme na ně, tak po skončení této svatohuberské mše, když máme pozbírané tu výzdobu, která je v tom kostele, alebo třeba i na tom kulturním domě, nás to veznem a jedeme na hřbitov, a na těch zemřelých myslivců, kteří tam jsou, tak dáme tyto kvítka, ty věnce a ty kytičky podáváme a tam se pozastavíme u nich. Už to děláme třetí rok a je to krásné. A krásné je také to, že když končíme my hon jako takový, tak to máme také nádherně zavedené, že máme minutu ticha a vzpomínku na těchto zemřelých myslivců, kteří mezi náma byli.
A všichni si musíme uvědomit, že dneska jsme tady a zítra tady nebudeme a proto musíme myslet i na těch, kteří už nejsou mezi náma. Takže. Jendo, to bylo velice pěkné, co jsi teďka povykládal, bylo to hodně dojemné aj. A teďka se uvolní. A teďka ti... Jdeš tam pohárit, okay. Já jdu donést. Já to vypnu. Já jdu donést, vypni to. Já...